Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět hide and seek. Jo. Hide and seek, akorát jsem si chtěla koupit nějaký věci nový a Venda. Jo, teďka už začala hrát, tak to jako zapínat nebudem, ne? A nejednou otování, jako by prostě, jaký ten moc si můžete vybrat, ne? A já, teďka si kupuju! Kdo to měl vědět? Já jsem myslel, že fakt začala. Nevadí, tady myslím, že nemám nic novýho a já mám. Já mám novou. A nevím jako kam třeba tohoto bych budem měl tady, placenout. Vůbec nevím. Vůbec nevím. Řekla bych, že mě najdou hodně rychle. Ty nechytáš, ne, dobrý. Ne. Vicky chytáte, že jsme v řitím a dávám si tohleto, ale mě hned najdou, protože když si všimnete, tak můj kruh je bílo-tyrkysovej nebo něco takového, ale tady jsou jenom prostě jednobarevný. Takže si myslím, že jsem stejně jako v ryti. V ryti, ano. Takže stejně, ale jako třeba... Kdyby asi nechytal Vikisek, tak asi to máme možná vyhraný, ale tím, že on chytá a je v tom mega dobrý a tuhle mapu si pamatuje na spaměť, tak jsem high. Hele, já nevím totiž, protože já jsem se teda změnil ve stříkací pistoli. Jo, a tu tak... jsem tady ještě nikdy neviděl, že by se za to někdo schoval. Jo. Vicky už má 3, jo. To si děláš tak graci. Ne, on tuhle tu mapu se fakt pamatuje celou. Magor. OK, tak jako uvidíme, jestli mě teda chytne jako stříkací pistol, protože fakt za toho jsem fakt nikdy nikoho neviděl se schovat a to je právě nová věc, co jako mám. Jsou tady jenom 3, takže možná asi jenom na jednom místě, takže tě možná najde. Ne. Jo. Ne, jo. Prosím. Opovaž se. Nevadí. I kdyby nás našel, tak doufám, že třeba v té další hře by se nám jako vedlo lépe, jinak je tady nějaký battle pass nebo co, něco letního. Aha, já to už myslím, že je trošku díl. Nebudu. Od začátku, to je jedno. Léta. Tak my to jakoby nehrajeme, že jo, teďka no, jsme jasně. To dlouho nehráli, takže to říkáme až teď. Ale i tak mě to přijde teda zbytečný. Jakoby za to máš, když to uděláš celý ten pás, tak za to získáš takovej jakoby skin žraloka, za kterýho můžeš jakoby jo, hledat. Jo, počkej, ale teď jsme už viděli někde. No, právě. A Maki zývá. Maki zývá, dlouho tady nezývila. Už jsem viděla pár videí, že jste si tam, nebo pár lidí si tam slyšelo, že už dlouho jsem nezývala a jak to, že nezývám a tak. Jakože vy to přímo chcete, jo? No, jinak už tady tříská do pistolek, jo? No zatím teda... Já už jsem řetím. Vůbec? Po mně jenom přešel, cože? No po mně taky. To mě právě přijde nejdivnější. Ale do pistolek už třískal, takže bacha. No, ani nevím, kde ty stojíš. No, já jsem v tom... No, už jsem řitím. Já jsem v malém bazénku. Někdo mě našel. Koukneš. Kouknu. Já jsem v malém bazénku. Jo, tak to seš ty. No. No, ale tebe by měli najít jako hned upřímně. Víš proč? Protože ty jsi pod vodou. Ale Vicky to nebyl. Ne, mě taky nenašel Vicky. Tak jinak, dobrý. Pistolku si neber, seš pod vodou, ostatní jsou nad vodou. To je sviňárna. Taková vychytávka, kdybyste to nevěděli. To je sviňárna. Nevadí, no, co se dá ho dělat, no. Tady mám nějakou věc do té, nebo z těch novějších map. Ukáž. Tohle absolutně nevím, co je. Jak ti to mám ukázat? Jo, takhle, aha, já myslím, že tam byl nějaký list. Jo, ne, teďka jsem... Já jsem dostal taky super novou věc. Rare. Jo, a říkaj, to já nevím. To jo, já teďka dostávám strašně nějaký brutálně obří věci, které ani nevidím. Počkej, Maki, ona nebo fakt je nová mapa. Zvětšení. Ona fakt je nová mapa. Jo, je to možný. Víš jaká? Ne. Jmenuje se Big Kitchen, velká kuchyně. A právě ty tam máš, jakože... Proto možná jsem dostala tak obří věc. No, tak to bude ono. To bude do té mapy. Tam právě třeba byla velká ta židle, velká nějaká další na věc. O, a já dostala do campgroundu epickou věc. Tak to bude ono, protože já dostala 3 velké věci, jako fakt velký, že jsem to neviděla, 4 dokonce velké věci, které jsem neviděla ani jako přes tu celou obrazovku, kam se, a já, co, proč tak obří, to je jako něco novýho, nebo to prostě teďka ukazují fakt jako hodně velce, aby to lidi viděli. Ježiši. Ale už vás napadají prostě jako různý věci, že? Chápu. Ty krásy, že já dostal teda samý kraviny, já zatím jsem do té nový mapy nic nedostal, ale doufám, že budeme mít novou mapu. Já jsem dostal do zoo krokodýla. Do zoo krokodýla? Jo. Tam je krokodýl. Nevím o tom.
Možná je upravili zlo. Tak to vám neřeknu, protože si to nepamatuju. No, těžko říct, uvidíme, jestli se tam nová mapa ukáže. Jinak ta Fiesta mod, to je jako co? Jo, nevím. To je jak mají všichni společný, ne? Nebo ne, to ne, ne, to byl klon. Jo, aha, tak Fiesta to je něco nový. Fiesta možná bude novej, to bychom možná potom mohli zkusit. Jinak dlouho jsme už tady neměli 5 chytacích ne, lidí. Ne, oba dva chytáme. 5 chytacích lidí, jsme už tady, Big Kitchen, to nikdo nechce. No to je zrovna ta nová. Tak dej restaurant, protože a když tak Big Kitchen máme potom. No, tak to nevím, jestli to tam ukáže, ale bylo by to hustý. Snad jako jo. Teďka, už teďka, tak to vypadá moc dobře. Strašně ale velká teda, jako jo. No, tak obrázek, že jo. Takže Maki, spolu chytáme. Spolu chytáme. Jedny, to bude vtipný tohle to, no. Jedno, tady jsou dvě, tady jsou tři, jako, jedna, já třeba nevím, jak si tohoto někdy můžeš dvě, zapamatovat. Tři, jedna, vůbec nevím, dvě, to budu dát na random. Tři, jedna, tady nějaká lžíce, kytka. Koš, stolička, no nevím proč, ale přijde mi, že možná opravili třeba i víc času na to rozkoukání nebo tak. Možná jo. Nebo prostě my jsme lamy a vidíme to. A tady se, vzadu se někdo přeměnil. Jo. Třeba kdyby tam přidali tuhletu kytku, tak to prostě nemáte šanci najít. Jo, tak jdem na to. Běžím, tady se někdo bohužel schoval pozdě. A tady taky. Já jsem teďko jednoho minul. Tamhle někdo házel vajíčko. Jo, ano. Tady je vidlička. Ne, není jo. Tady je stolička. Taky ne jo. What the fuck. Dobrý, už mám teda 4. Já jsem nechytil ani jednoho. Já furt někoho flákám, ani jeden to není. Možná koš? Tohle ten koš. Já mám jednoho bombona. Cože, tohle koš byl jo. Další mám. Dvě, tři, stolička, to tady všechno bylo. Stoličky tady jsou stejný. Třeba vůbec jak už nevím. Ještě dva lidi, jo, prosím. Dva lidi. Dva lidi. No. Koukej třeba i jako pojď, to podle mě bude někde v kuchyni. A už jenom jeden. Jo. V kuchyni nebo tak, protože oni se schovali, že jo, pod tím a tak, po tou kuchyni. Já se zrovna koukám pod kuchyni a nevidím tam teda vůbec nic. Někdo si vzal otázník. Jo, tady se někdo směje. Jo, slyším to, ale nevím, kde by to mohlo být. Mám to. Máš to, Vicky. Vicky Len se tady schoval do tý. Haha, našla jsem ho. Takže jsem za to ráda. Jsi magor chytací. Ale dobrý. Myslel jsem, že to ven do ty neuhodneš, ale bohužel já jo. Tak bylo to strašně nahlas, ten, jakoby to, ten smích toho Santy, takže to bylo očividné, že to tam někde bude, takže asi tak. Já si teda pořídím ještě tady novou věc a kdyby to šlo, tak bychom mohli dát tu velkou kuchyni, po případě ten park, nebo ne, že park, to je takový to jako v Batmě nebo něco takovýho. Myslíš FNF? Jo, tohleto. Ok, jenom klasik. Jo, tohle někdy zkusíme jindy. Já to, toho se trošku bojím, takže si radši necháme tu klasik. Když tak mi napište do komentářů, co je tohleto, pokud to je to stejný, co bylo jako ten klon, nebo něco jiného. Jo, já už jsem napsal, dávaj Big Kitchen. Jo, jo, pokud tam bude. Teďka už mám jenom 4 chytače, což jsem ráda, že tam ani jeden nejsme. No, Big Kitchen zrovna není. Tady dáme amusement. Amusement? Amusement. Dobře, dáme amusement. Takhle je to napsaný, že jo? Ojojoj, já teda vůbec nevím, za co se schovám. Já tady mám novou věc. Já mám taky dvě nové věci. Já mám sekačku. Fakt. No, mám sekačku prostě, no. Takže nevím, ale za co, nebo kam se schovám teda s tou sekačkou. A nebo si schovám za něco jiný. Mám ještě koníčka. Asi to udělám takhle, nevím jestli to vyjde, ale mohlo být, jakože tudy máte jet. Uvidíme no. Kde bývají koníci? Koníci jsou vepředu, u těch, u, jo přesně tady. Ok, tak já dám koníka. Já jsem ta šipka. Ok, já jsem si dal koníka takhle. Počkej, ono si to změnilo. Tak vyspaněte, já se pak změním, jo? Proč já jsem ve vzduchu? No, tak tady máme super, menší, no, máme tak tady menší bug. Mně se najednou pak přehodila ta kamera. No, já měl taky bug, víš v čem, protože já jsem se placenul. Jo, už mě taky flákl. Já jsem se placenul a já jsem byl ve vzduchu.
Můžeš mi to vysvětlit? Vidíš, a já měla jakoby zastavenou jak pozici, tak i jako bych se neměnila a najednou jsem se švihla, jak začala hrát. Vyšla jsem doprava. Bohužel asi tato mapa fakt má nějaký bug, po případě ještě jsme někde viděli ještě něco takovýhle, že jako asi tam je nějaká chyba. My si asi počkáme spíš na tu další hru a dáme si teda ještě jednu, protože tahle ta stála úplně za prd. Bohužel, i tak nemáme tu novou mapu. Hold smula, máme opět školu, protože nejvíc lidi dávají školu, nevadí, třeba příště budeme mít jednu z těch nových map. Co jsi zrovna říkala, že pro všichni chtějí školu? No. Jakože už ti chtějí domů? Teda domů, už chtějí do školy jako? Už chtějí do školy, já se tady musím do školy. Co my jsme byli, nevíš, co jsme byli naposledy? Pravítko jsem byl. Jo, pravítko a byla jsem tady na stole. To je jako, teďko bylo taky obtížnější, protože jo, to je vlastně, my jsme to točili, co? No. Zkouším to udělat i tak, že já budu pravítko. Já vůbec nevím, co bych chtěl být. Jsem pravítko. Opět na té lavici a třeba mi to vyjde, třeba na to odsaď ty lidi nekoukali, pokud já tak jsem v háji. Kurňa, já se bugnu, ne, počkej, ne, nestíhám. A kde seš ty? Dobrý, tak hele, lock. Jsi ten počítač? Jo, já jsem noťas. Jo. Tak snad to vyjde. Ale jo, jako stihl jsi to nakonec jako hodně, hodně rychle. Jestli mě teďka tady teda opět někdo najde a fakt bude to rychlý, tak... Tak prostě nevadí nám. Když tak prostě jenom, tak... Co se dá dělat, že jo? Asi tak. A zatím je to v cajku, jako já teda nechci nic říkat, ale ten počet mi přijde, jako kdyby tam fakt jako vypadal, že hej, fakt jako musím dobře říct, zase... ty jsi tam úplně jako skočil strašně za první rychle a rychle ses jako dal do hezký polohy. Viď? Jako fakt rychle. Sakra, holka mě flákla, protože mnou prošla. Jaj. Tak to je dobrá chcípárna, že tam můžeš něčím projít takhle. A ona tady, ale ono jde projít ka všema těma učebnicema tady šlo projít. Tak WTF. Takže tím pádem možná tebou nemohla projít. Mnou prošlo, já to právě viděl. Tak to šlo třeba hůř, nebo tak? Hele, nevím. Je to zvláštní. Já jsem se teďko říkal, co to sakra bylo. Já jsem teďka právě čekala, jakože to se jako netrefil, nebo co. A bohužel, nevadí. Našli nás, bylo to celkem rychlý a nevadí, jako byli jsme, nebo já jsem byla asi dá se říct, že třetí, poslední, možná. Tahle ta hra je fakt jako, nele, mapa je ohraná, takže je jasný, že nás ty lidi hned rychle najdou, takže asi tak nevadí. Snad příště teda budeme mít tu novou mapu, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.